Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přijítat u novýho dílu z naší série Minecraft Pocket Edition, já jsem Magician a dneska první věc, co budeme udělat, tak jednak bych vám chtěl poděkovat za ohlasy k minulýmu dílu, bylo to naprosto neskutečný, žádal jsem vás tam vlastně o jméno lomeno jména pro oslíka a našeho nového koníčka a těch komentů tam bylo naprosto nespočetně a já bych vám chtěl za to poděkovat, že se takhle do toho zapojujete, že mi takhle pomáháte, protože tam ty jména byly fakt superový a neměl jsem to úplně jednoduchý, nakonec jsem teda nějaký dvě vybral, který mě jako tak nějak nejvíc zaujali, byly tak jako nejvíc originální a tak, ale to si řekneme až potom, v tomhle díle, co mám v plánu, tak mám v plánu tady postavit jakýsi mostík tady, protože tady ty koníčky vlastně budeme chodit testovat semhle tady na tu naší dráhu, kterou jsme si stavili vlastně v minulém díle. Já jsem ji za kamenou teda trošku upravil. už jsou tady hotové všechny tady ty cedulky, je to tady hotový až do 15, protože semhle došáhnete redstone, chtěl jsem to udělat delší, ale pak už se neotevírají ty branky, takže to bude jenom takhle. A tady ta dráha na to přeskakování je vysoká 4,5 bloku, myslím, 4,5 lomeno tady můžeme vyskočit na 5. A ohraničil, ohraničil jsem to takhle těma žebříkama, což si myslím, že je docela hezký, takže to bychom měli takhle prozatím hotový, ještě jak jsem říkal v minulém díle mám tady v plánu někdy udělat nějakou tribunku, možná tady by na ní bylo místo, kde by byla taková malá tribuna, jakože by se na to diváci třeba koukali a takhle, že by to mohla být docela sranda ale to prozatím prostě nechám být, to je docela zbytečnost já teda si teď vyberu ty dva koníky tohle je ten pomalej podle mě, ale rychle skáče ne, ne rychle skáče, ale vysoko skáče samozřejmě, ukáž 4. Tady dá 4,5, a půl, ano, a já si myslím, že dá i těch 5. že to je tenhle kuň, tyjo, já jsem mi od díval jsem na to, jo, to, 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 bude on, to bude on. Takže tady toho černýho vezmem a vezmem ještě tam toho sk černohnědýho, tamhle to s těma skvrnama a ježišmarja, než já dojedu domů, <laughs> to bude chvilku trvat, to bude chvilku trvat. No nic, já tady mám zatím napsaný uh, nějaké věci, o kterých bych chtěl mluvit a mám tady taky dost dobrou poznámku, kterou se mi, která se hned hodí takhle za začátku zmínit a to je ta, <laughs> že vlastně já jsem říkal, že ty koně budu využívat k tomu, že s nima budu jezdit do Endu, že jo? protože tam bude strašně dlouhá cesta a nedrem se tam prostě nedostanu, tak jsem říkal, že si tam postavím pak nějakou cestičku uh, za kamerou, to někdy až budu mít čas se třeba streamovat, uh, tak bych to udělal nejspíš na Twitchi, na YouTube to úplně spát asi nebudu, takže až budu mít čas streamovat na Twitchi, Uh, tak budeme stavit tu cestu do endu. Uh, každopádně byla tam dost dobrá poznámka, že když já se tím koněm, mým koníčkem uh, dostanu do toho endu, skočím do endu, zabiju tam draka nebo něco takového, uh, skočím na zpátek, tak já se objevím vlastně tady. Já se objevím vlastně tady a ne, že jo, v tom endu, takže ten kuň tam zůstane a já stejně nějakým způsobem tam budu muset dojít a proto koně si přijít, že jo to byla dost dobrá poznámka, já se teda omlouvám, já jsem si nenapsal jméno, každopádně jsem mu ten komentář voko, vokomentoval, takže o tom ví, že jsem si toho všimnu. A to všimnul. A teď je dost dobrá otázka. To je dost dobrá otázka lidí, jak my to uděláme? Jak my to k sakru uděláme, no já tam budu hold muset prostě za kamerou, uh, tam dojít pěšky a naspátek zase na koni, no jako jinak to udělat nejde. Ale ne, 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 ne. Nikdo tam ještě psal, ať, je, ať ty koně, jo tenhle má ten jeden a půl výskok. <laughs> uh, nikdo tam psal ještě, ať ty koně nezabijem, tak nebojte, nejsem úplně takový masochista, necháme tady, já ještě chci otestovat tady to jednou, jo a pozor, pozor, ona už sem teda neotevře ani ta poslední. Ale tak to nevadí, tak aspoň uvidíme jakože je rychlej a že už prostě jako víc toho neprojede. To je dobrý, s tím jsem spokojený. Ale já teď chci zkusit, teď jsem se trošku zastavil. Na kolikáce on je na 12. Já si myslím, že tady to je ten nejrychlejší, že jsme říkali, že to je tady ten s těma skvrnama. Jo, to je on, to je on. Rychlost 12, rychlost 12, ještě ty, já jsem ty. Moment, radši to zkusím. Dvakrát měř jednou řeš, jak jsem říkal nedávno na Twitteru. Kdo mě ještě <laughs> nesleduje na Twitteru, tak jsem. Jo, jasný, tenhle pomalý a výskok taky nic moc, tak to rozhodně není. Uh, ty, cože, lol, lol, <laughs> já takhle mezi nimi umím takhle, no a tenhle je taky děsnej, tenhle je taky děsnej, ale jestli to není tenhle s tím výskokem, uka. ne, ne, to taky není on, ne, máme, máme je dobrý, ne, pojď dolů, já chci dolů, tak, Uh, ne, já nechci dolů, já chci tamhle na to, pojď došáhnu tam, nedošáhnu, sakra, tak já to tady odkopu. Tady to tady je jenom provizorní, to já samozřejmě odstraním a ty koně asi vypustím uh, do přírody, nebo nevím, co bych s nima dělal. I když nechci úplně, aby se mi tady potulovali, ty Protože oni pak nevím, jestli to je pravda nebo ne, ale možná by mi mohli uh, zaspůsobit to, že by se tady další koně už nespawnovali, že jo. Možná je. Ne, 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 promiň, promiň, promiň koníčku, promiň, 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 promiň. Ježíš Pana, možná uh, ji zabiju až za kamerou. <kly> teda nezabiju samozřejmě. <laughs> ale tenhle kůň tenhle je dobrý, tenhle je dobrý. Uh, jinak radili jste mi tam ještě jak spářit ty koně. Dokonce mi tam někdo psal, ale to si myslím, že není úplně pravda. Že mu ten kuň vyskočí 10 bloků a že rychlost má 25 nebo něco takového. Nevím, jakým způsobem to měřili stejným jak já. Ale tohle se mi zdá jako docela blbost. To je nějaký jako přehnaný. Tomu jsem úplně nevěřil. Každopádně radili jste mi tam, uh, že se množí koně mrkvičkama. Psali jste tam i jablíčkama, ale já jsem zvolil tu levnější verzi, dobrý, protože že jo mrkvička zlatá se uh, počkej já to udělám takhle protože mrkvička že jo se tvoří z nuggetek, než to jablíčko je podle mě že z celých ingotů, takže tak a jo a je tady, a je tady o oh, takhle kruto přísně černej Wow! Wow, wow, wow! Dobrý, dobrý, tak jo, uh, pro začátek máme hotovo. Teď my co budeme, uh, co budeme dělat, je to, že je tady necháme, že je tady necháme a půjdeme postavit zatím ten mostík a pojmenujeme to, ještě vás nechám chvilku napínat, <laughs> ale pojmenujeme až na konci dílu je pojmenujeme. Jo, ale já jsem si napsal jenom dvě jména. A mohl jsem si. No, já ještě nevím. Ještě ještě to necháme. Já totiž ještě nevím, jestli tam ten kuň bude dobrý, že jo? Uh, protože jsem si napsal jenom dvě jména, ale teď už tam máme tři koně, ale já nevím, že jestli tam ten kuň bude, uh, bude dobrý, že jo? Takže to ještě nebudeme předvíhat. Tak a já si tady vezmu nějaký materiál a možná to teď vystřinu, protože jsem se na to nepřipravil, bylo to trošku tak jako uh, vymyšlený z hlavy, protože ten most, jo, nechci to úplně odkládat, protože pak by to dopadlo tak, že bychom tam uh, tenhle mostík z té měli dalších 50 dílů, takže hned, když to takhle tady ten problém máme, tak hned ho chci odstranit, takže já z tady neberu uh, nějaký materiál, vymyslím ještě <laughs> mezi tady tě, a i když já už mám v hlavě nějakou myšlenku, jak ten most bude vypadat. Každopádně uvidíme se za chvilku. Tak, mám u sebe nějaký materiál, uh, ještě jsem si tady předkopal takovou hezkou uh, jámu nebo takový průchod vlastně, kde budeme těma uh, koněma, uh, budeme procházet, myslím si, že to je docela cool, že to je takový vlastně takový průsmyk malinký. Ale jo, myslím si, že to tady takhle může být, ono až to zaroste a já tady to ještě vyměním, že jo, za trávu tady ty stony, tak to ještě vyměním, to si myslím, že bude cool. Ale pojďme se věnovat spíš tomu mostíku. Zvolil jsem tady ten kámen, protože mi přijde, jakože se nejvíc podobá kameni. <laughs> nechci tam dávat úplně stony a nechci tam zase spát ty stone bricky, to mi přijde, že těch už tady máme požehnaně. Takže začnu tady těma pilířema, T, ten most teda bude uh, tři bloky široký. dva se mi zdá málo a čtyři se mi zdá moc, tři je takový zlatý střed a teď co já tady udělám, já tady teď, teda bych teď chtěl udělat obrovský teda věže, uh, ještě nevím jak budou veliký tyjo, to se bude odvíjet podle toho, to tam jako fakt nedošáhnu, to tady musím, ok, to tady musím takhle předžumpnout, ale ten styl toho mostu bych chtěl udělat takovej, Uh, chtěl jsem udělat něco, jako je v San Francisku, pokud si pamatujete, takový ten červený, ale tady to je na to strašně moc malinký. Strašně moc malinký, tak mě napadlo tady udělat jenom takový jeden pilíř a tady z toho udělat takový provazy, který povedou tam a budou jakoby ten most držet, dalo by se říct. Takže to je můj plán, uvidíme, jak to dopadne. Uh, první asi problém, co vidím, takže tady nemůžu nechat jenom takhle po jednom bloku, i když, když ono to nebude špatný po tom jednom bloku. Protože zase, kdybych udělal čtyři, tak je to moc tlustý Kdybych dal vedle s, dva vedle sebe, tak už to není ono. Ale teď já co chci udělat, tak to chci takhle. Uh, ne, tady ještě ne. Já vlastně budu jezdit na koni tudy. Takže bych to měl dát uh, nejspíš až někam sem. Jo, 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 semle. A tady bych to chtěl jakoby překřížit, udělat tady trošku takový uh, harakiri aby to nebylo opět, aby to nebylo zase tak jednotvárné. Ale ty, teď si uvědomuju, že ono. Jak je tady fakt toho málo místa, ty jo. Ukaž, jak to bude vypadat. Víte co, že bych sem chtěl prostě něco takhle dát, jo. Nějaký styl. Já se půjdu podívat, jak to vypadá trošku spovzdálí. Ono, tady ten začátek, já tady ještě budu okecávat, ale pak to hodím do timelapsu. No to je příšerný, to je příšerný. Možná to udělám jenom jedním směrem. Možná to udělám jenom jedním směrem, že to bude jakoby že to půjde takhle jasný. Jo, jo, jo to se líbí víc, to se mi líbí víc takhle. A tady bych dal ještě jeden. Ještě jeden bych tam dal takhle nad sebe. A to bude všechno, to bude všechno. Uh, protože tady ten začátek je jakoby nejdůležitější. Pak tady se dá dřevo. Uh, tady to bude teda z klasického toho spůr z dřeva. Toho tmavého, toho mího, dalo by se říct oblíbeného, protože ho používám naprosto všude. Uh, takhle, takhle. A pak to hodím klasicky do tajemnesu, ale ještě mám, mám co říct, ještě jo, protože lidi, tady pokud tady ty ohlasy budou fakt jako super na to, tak bych byl moc rád, kdybyste ten díl nazdíleli, protože uh, myslím si, že to není úplně taková obvyklá věc, že to po vás vždycky jakoby nevyžaduju, ale budu tady říkat strašně jakoby důležitý věci a chtěl bych znát prostě názor o co nejvíc lidí. A asi už to nebudu prodlužovat, dostanu se k tomu, hodlám prozradit svůj věk. Hodlám prozradit svůj věk. Wow, cože, Medí, co se stalo? Ty se snad bláznil. <laughs> ano, vy u, určitě už s, slyším ty vaše reakce, prostě neskutečný a všechno. Uh, chcete znát můj věk, bla, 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 bla. Uh, budu moc teda rád, když tady to video teda nazdílíte, dáte tomu like, prostě klasicky to, co už teď děláte, jenom to zkuste ještě udělat od malinko, ještě trošku víc. Uh, říkám, chci to trošku hypnout, protože si myslím, že to není úplně obvyklá věc, ale řeknu vám hned důvod toho, proč to chci takhle udělat. Ještě to nám vojeden a myslím si, že to je super. Uh, proč chci zmínit svůj věk a proč je to zrovna teď? Uh, protože ty odběratele se rozrůstají tak, jak se rozrůstají, což znamená epicky a já vám za to strašně moc děkuju. A právě hodně lidí už tam píše. Uh, že a ty teď jako nepřeháním, ty věky, co u mě hádáte, jsou naprosto úplně podlišní. Úplně. Vy mi třeba hádáte, jednou mi hádáte 15, po druhý pak třeba 13, nebo pak dokonce nějak třeba 25, nebo něco takového. Pak někdo 21, 22 a takhle. Takže já bych to chtěl jako trošku už upřesnit. A myslím si, že to je, je dobrý z toho důvodu, bude to dobrý z toho důvodu, že si jakoby trošku se tak jakoby do mě vcítíte, protože teď si jakoby třeba sem tam někdo nedokáže představit jako uh, co prožívám, uh, v jakém období svého života třeba jsem, uh, jestli musím řešit tady ty věci, jestli musím řešit tady ty věci, ať už třeba, nevím, střední, vysokou, uh, jestli už má třeba řidičák a takovýhle blbosti, takže uh, rozhodl jsem se, že tento svůj věk jakoby zmíním a právě bude to i z toho důvodu, že třeba hodně lidí a teď jako nepřáním, protože mi to hodně lidí píše a jsem za to strašně moc rád a to mě fakt jako uh, pohání stále dopředu a dopředu a kvůli tomu mě to víc baví, jinak mimochodem teď jak jsem měl uh, asi čtyři dny nenatáčet tak mi to mega moc chybělo, ale to jsem jen tak odbočil, uh, takže hodně lidí se třeba se mnou jako by stotožňuje, nebo chce se jako by inspirovat a chtěl bych jim právě jako uh, tímhle i jako dokázat to, že Tady v tom věku, prostě, co já jsem, a takhle, takže to třeba jde, nebo že to jako už může uh, něco, jako by ten YouTube třeba znamenat a tak. Takže z tohle důvodu jsem se rozhodl, takže říkám lidi, uh, udělám na to nějaký speciální video a takhle, ale byl bych strašně moc rád, kdybyste tady ten díl, ať už třeba uh, nazdíleli, nebo byste řekli o mě kamarádům a tak. Takže budu za to strašně moc rád. A druhá věc, proč to chci takhle zmínit, je ta, uh, že hodně lidí píše, a je to pravda, a já nevím, jestli mi to vadí nebo nevadí, jinak uh, se jakoby k tomu nevyjadřu, ale je fakt, že mám hodně mladý publikum. Myslím si to, uh, vy to hodně píšete, uh, nevím třeba, jestli mě sleduje, ať už třeba někdo ze staršího publika nebo tak, ale uh, já nejsem úplně nejmladší, ano, ještě se považuji teda za mladšího, i kdyby mi bylo 90, tak jsem prostě mladší a punk, uh, punk žije. <laughs> uh, takže chtěl bych se trošku stetožnit s těma divákama, kteří jsou víc jakoby v mém věku. Takhle bych to chtěl říct. Myslím si, že jsem to řekl naprosto epicky. Možná, možná si fakt jako zatleskám, protože jsem to řekl fakt dobře. Uh, prostě chci uh, se víc pobavit s těma divákama, se kterými mám. Dalo by se říct víc společného, co se týče mimo Minecraftového života. Takhle. Takže tím, že odhalím svůj věk, tak třeba právě si někdo i řekne: Hele, teď to přece jenom není KIT, ten už asi jako něco uh, zažil nebo něco takového. A můžeme si třeba víc o tom pobavit a takhle. Jinak by the way, kůň nám ještě nevyrostl, proto jsem sem šel. Uh, takže to je druhý důvod, proč hodlám zmínit svůj věk. A myslím si, že to není jako no big deal. Myslím si, že to není jako nic proti něčemu. Jméno to není nebo takhle. Prostě zjistíte, kolik mě uh, budete vědět, jako už uh, Nák tak si mi dokážete představit, už nejsem přece jenom nějaký desetiletý kluk s nějakou uh, <laughs> rádiovkou na hlavě a lízátkem v hubě, ale že už, <laughs> že už nejsem úplně. Dobře, řeknu to, už nejsem úplně nejmladší. OK, no, jste spokojený. <laughs> no, takže to je jeden z důvodů, proč právě to. Ale uvidím, uvidím vaše ohlasy. na mi dejte i třeba vědět, to by mě zajímalo uh, váš názor tady na to. Uh, na ten věk, jestli třeba je to dobrý nápad, je to špatný nápad, nebo jaký je to vlastně nápad. Já si myslím teda za mě, že to je super, super nápad a vymyslím pak nějaký video k tomu samostatný, uh, kde bychom si to právě ještě navíc rozebrali a takhle. Ale právě třeba nikdo určitě třeba zná nějakého staršího diváka nebo takhle. Ale... Ale... Uh neřekne mu třeba o mě nebo tak. A já bych se opravdu bych se chtěl jako seznámit s těma divákama, který by jsou, o, který jsou víc podobní podobný v mém věku, protože se podle mě máme o čem dost bavit. A až svůj věk jako prozradím a takhle, tak to otevře zase nové možnosti, o, o čem se bavit, ať už třeba je to, že jo, právě hlavně je to mimo Minecraftího. A myslím si, že to jako bude zajímavý, takže to jsem chtěl jenom tak zmínit. A já teda moc mám už nějak tak načetnutý. Teď mě ještě tady bych měl udělat aspoň nějaký malý takový pilířky, do kterých vlastně, z kterých já uh, rozjedu, rozjedu takový ty lana, na kterých jsem si teda vytvořil iron který máme teda pra, pra, strašně málo. A jo, a tady se to takhle pojedou ty dráty a ty pojedou... Jo, je to rovný a ty pojedou tam do toho. Takže to já udělám za kamerou. A myslím si, že to střihnu, že to nebude trvat tak dlouho a pak to jenom nějak tak doladíme a doufám, že už nám ten koníček vyroste. Zatím popřemýšlejte o tom věku a dejte mi, když tak vidíte do komentáře. Není tohle nádhera? Západ slunce nad naším novým mostíkem. <laughs> já si myslím, že to je docela super, já jsem to teda ještě o něco navýšil, dal jsem sem ještě takhle jeden, uh, jeden takhle ten mezi to spojovátko, nebo nevím jak to pojmenovat, ale myslím si, že to je docela dobrý, že to docela ujde tenhle mostík, já to tady ještě takhle provizorně uh, nějakým způsobem uh, to tady osvětlím. Ale myslím si, že to jde, že to je takový jednoduchý mostíček, který nám tady přesně bude sloužit k tomu, aby jsme tady s koníčkama právě mohli uh, jezdit a já si vezmu ještě tady nějaký bloky a ještě tady to nějak trošku, trošku vymyslím, jestli se nejbí úplně, jak je to tady takhle rovně. Možná to tady udělám jenom takhle klasicky, vůbec to tady nebudu, protože mi se líbí, jak jsem to udělal tady na té druhé straně. Ježíš, už tady slyším někde zombíka. Uh, ano, už do mě mlátí. Počkej, zombík, nech to jenom takhle prohodit, ještě, že mám to. Wow, cože on má zlatý? Jsem chtěl říct ještě, že má to dobrý brnění a on taky nemá špatný. Děkuji za bodky. Looting trojka se vyplácí. Uh, se dám takhle a půjdu to ještě jednou zkontrolovat. Ne, nepůjdu to zkontrolovat, tamhle je Creeper. A ty mě, jak jistě víte, nemají rádi, ale absolutně nesnášej. Tak, tady to ještě nějak takhle rozházím. Dobrý, dobrý. Já tady to osvětlení mám teda hodně takový random, že to úplně neto, ale wow, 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 tyjo, tak to jsem rád, že jsem si do toho pustil, já jsem to považoval tak jako za blbost, nejspíš ten díl se ani nebude pojmenovávat uh, podle tady toho mostíku, že ani nebude, wow, ale to vypadá kruto přísně, a líbí se mi to jako, že se to i hodí možná k tomu přístavu, že to je takový přístavní mostík, no nic, jsem s tím spokojený, <laughs> doufám, že i vy, a pokud ne, tak je mi to docela jedno, no já už to mění nebudu. <laughs> My se půjdeme vyspat a půjdeme se už konečně mrknout na toho koníčka, který je, uh, to je náplň hlavní tady toho dílu, ten most byl jenom takový vedlejší, každopádně ten most, jak se mi povedl, tak možná, možná se z toho právě stalo, stala hlavní náplň, <laughs> uvidíme, doufám, že už tady nebude žádný creeper, já vůbec nevím, kde se tady spawnu, ono taky, jak tady není, uh, jak si nemůžu, jo, kouknout na to, kde, jakou tady mám, uh, ta světlost nebo tmavost, víte co, kde se můžou spawnovat a tak, tak je to docela blbý, no. A úplně ka na, každém ro na každý roh nec nechci spát torčku. Tak, a co můj koníček už vyrostl? Kde pak je? Kde pak je to malý kabrňátko, nebo doufám, že i velký? Ne, pořád je tady. No, pořád je tady, no, to je jasný, že je tady, ale pořád je malý. Hmm, těch ovcí tady. Vy jste mi radili, ať těch ovcí tady nemám moc, že mi pak vyžerou všechnu tu trávu. No, já první teda, co udělám, tak půjdeme pojmenovat konečně ty naše koníky a doufám, že mezi tím opět zase ten koníček vyrostá. Kdyby ne, tak to jednoduše katnu a budeme ho ještě samozřejmě v dnešním díle, ho budeme samozřejmě ještě otestovat. Takže se určitě máte na co těšit. Ale další věc, co chci tady zmínit, tak je ta, že mám pořád. P.O. Box, ano mám ho pořád, <laughs> pořád ještě trvá speciál, uh, P.O. Box, kdo byste neviděl video, tak je v popisku videa a jde vlastně o to, že jsem si vytvořil takovou svoji virtuální schránku, kam můžete zasílat dopisy nebo pohledy a nebo, nebo nějaký balíčky, ale to do toho vás úplně nechci nutit, protože vím, že ty balíčky úplně nejsou zadarmo. Každopádně, myslím si, že koupit třeba dopis, napsat na ně něco hezkého a hodit prostě do schránky se známkou, která maximálně to vyjde na nějakých 20 korun, tak si myslím, že to není úplně těžký a moc bych, moc bych se na to těšil a byl bych za to strašně moc rád, protože právě plánuju z toho natočit takový video. Už mi došel e-mail, že... What the fuck? Co to... Co to sakra Doprčící je? Dvojtej creeper uh, na stromě? Oni tam jsou dva mimochodem v něm. Co to má sakra být tady to? Na mý střelnici. Já ten luk u sebe nemám, že jo? Ten luk je tam nahoře, já prostě nemůžu se střelit. Ty vole, no nechám ho tam. Uh, každopádně, pokud byste se chtěli dozvědět víc, tak v popisku videa uh, máte video uh, o tom všechno, co se to děje a takhle. Každopádně byl to speciál za 10 000 odběratelů a tím to asi už ukončím, ale my tady máme, jak to vůbec funguje vůbec nevím, já jsem ještě nikoho nikdy nepojmenovával, takže nevím, jak to funguje. Každopádně, pro oslíka jsem vybral jméno od Nikol. Nikol, ještě tam měla takový smilík s trojkou, která vybrala jméno Simon. Simon, strašně moc se mi to líbí. Úplně jsem si říkal, já první, jak jsem to testoval, tak jsem prostě si říkal, jak na ní jako by budu žvát, nebo mluvit, že jo, nebudu asi na ní žvát. A napíšu to, jo, tak dobře, tak takhle ho nepojmenuju. Jako pojmenu? Takhle ho taky nepojmenu. no a je to tady lidi, jak já, jak já nikoho pojmenuju, takhle ho otevřu, když to, ne, moment, no tak nejlepší, největší fail tady v tom díle, jak já, k sakru, pojmenuju koně, a, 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 a. jsem doma, jsem doma teď jsem si na to vzpomněl, teď jsem si na to vzpomněl, doufám, že nebylo poznat, že tady nebyl žádný střih, opravdu tady žádný střih nebyl, protože já to musím hodit nejdřív do kovadliny, Maria Medži, vítej, vítej v Minecraftu, ok, Uu, omlouvám se, omlouvám se strašně, teď kdo si rozbil hlavu o klávesnici nebo o mobil, kdo hodil mobilem někam, tak s radostí mu zaplatím novej a my to musíme přece jenom takhle pojmenovat, a moment, já to musím dát jenom jeden, já to musím dát jenom jeden, dva tam, nebo dva tam dáme, No já už teď, ty, ty, ty dva jakoby nerozpojím, že jo? Hmm, hmm, lidi, jak to uděláme? No nic, tak tam dám. Jo, mám tady jeden, paráda, a ještě bych potřeboval jeden. Ty to už asi nezvládnu. To už asi nezvládnu. Ne. No, to už nezvládnu. No tak nic, no, tak budeme mít takhle. Snad se to nepojmenuje jako hromadně, že všechny budou se jmenovat. Ale první napíšu teda Simon, napíšu normálně česky, přece jenom jsme v Česku, takže napíšu normálně Simon, nebo Simon dáme. Ne, ne, dáme to anglicky. Tak, Simon. Doufám, že se to teda takhle píše. Dáme to teda anglicky, ačkoliv teda, jak jsem říkal, jsme v Česku. A máme teda jedno Simona a druhý teda koníček, který se bude jmenovat. Ty, já už to fakt jako nerozpojím, jo. Moment, ještě to zkusím takhle jednou. Hop. Ne, dva. No tak doufejme, že se pojmenuje jenom jeden, no. A druhé, jak se bude jmenovat, a to teda bude kůň, ačkoliv ačkoliv uh, oni budou, ne, oni jsou oba dva. Doprčit, doprčit, to nechci. No každopádně je to Timmy. <laughs> je to Tim, uh, jo, to je Simon. Uh, strašně moc se mi to líbilo, protože Timmy je super jméno. Timmy je super jméno a já to fakt neudělám. Jak já udělám dopr kvančic, abych si vzal jenom jeden? Jak to k sakru udělám? Já nechci dva. Já nechci dva Timmy. Já nechci dva Timmy, já chci jenom jednoho Timmyho. Ne, kašlu na to, prostě budeme mít dva timíky, Prostě máme dva timíky, no super, máme oba dva. E, když tak ten novej, co se teda vyrobí, tak bude, <laughs> tak bude timi, prostě bude další timi, no. Já na to kašlu. Jediný asi, já nevím, jak možná mi dejte vědět, jak by se to dalo udělat, ale mě jediný, co napadá, takže bych si prošel pro ovladač a tam to, myslím, jde tím jedním tlačítkem, ale mě se pro ten ovladač hodí nechce, protože jsem strašně moc línej, takže to necháme takhle. Takže tady máme Simona, Simon říká, takhle já můžu, tak, a máme Simona. <laughs> Dobrý, máme Simona teda. E, říkám, Simon se mi hrozně líbí, protože jednak můžete přesně říkat, co Simon říká. Co Simon říká. <laughs> Takže to je jeden důvod, kvůli takovýhle blbosti, ani, ano, kvůli takový prkotině. Takže ještě jednou, e, Nikolko, strašně moc díku. A druhý teda uh, e, od Šimon Lelek a to by bych chtěl teda tak strašně moc poděkovat Šimone, Timmy se mi totiž strašně moc líbí, je to takový roztomilý e, rostomilý jméno, tak máme jednoho Timmyho, je to takový roztomilý jméno a... Ne. Já jsem debil. No tak nakonec jsem to udělal dobře, lidi. Nakonec jsem to udělal dobře, protože tady toho koně mi nechce. <laughs> to mě vůbec nedapadlo. To mě vůbec nedapadlo. Já potřebuji tady toho koně, tady toho koníčka, toho rychlého. Tam ten byl jenom kvůli tomu experimentu, kvůli tomu výskoku. Ježíš varia. No tak ještě, že jsem si ty dva uh, vyrobil, no. Bůh to asi věděl, že to takhle po, klasicky podělám, vyfejlim. Tak, nevím, toho, takhle, uh, tak mi to hol takhle udělal. Takže tady máme Timiho, uh, tady máme, Ježíš Maria, tady máme Simona. Simone, říkáš něco? Ne, Simon nic neříká, ale byly tam strašně super jména, moc vám za to děkuju přesně, jak jste se tam angažovali, uh, moc si to vážím, protože třeba uh, líbil jsem ještě Hugo, ten tam byl docela rychlej, uh, ten tam byl docela hodně, ne že byl rychlej, ale toho tam bylo docela hodně, t, uh, Huga. A další nicky třeba ve stylu jako endík nebo něco takového, protože ten kuň přesně bude sloužit k tomu, aby jsme jezdili do endu, tak tam byly přesně takovýhle nicky. A to se mi hrozně líbila ta vaše hravost, že jste si nad tím dali trošku zapřemýšleli. Uh, Franta, Rychlík, Blesk, uh, Oslík třeba ze Šreka, to se mi teda byl tak by the way, taky strašně moc líbilo. Ale nechtěl jsem se úplně kopírovat a chtěl jsem něco originálního, takže proto jsem ho tam nedal. A to by bylo teda takhle... PO box jsem zmínil, věk jsem zmínil, na streamu je to jméno a tohle. Takže já si myslím, že tohle díle už jsem všechno zmínil. Já teď jediný, teda, co ještě udělám, takhle na závěr to dílo, tak jednak, že se půjdu vyspat. A jednak doufám, že ten koníček vyroste a na konci si ho teda otestujeme, protože jsem mega moc těším tohle poprvé, co spárovávám koníčky a vůbec nevím, co z toho vznikne. No. Tak doufám, doufejme, že to bude teda podařený. A když teda ne, tak to budeme dělat asi jako ve spartě. Uh, že vždycky, když se nepovedlo dítě, že ho, tak ho hodili ze skály do Jamy. No, ne, dělám si srandu, samozřejmě. Nepůjde do Salamu. Lidi, klid, nepůjde do Salamu. Klid, klid, klid. Tak je to tady, lidi. Je to tady. Já jsem ho teda ještě musím se přiznat, že jsem ho trošku nadopoval jabkama, abych to trošku urychlil a mi vyrostl doslova před očima. A já si tady z toho koníčku, uh, ne, tady z toho koníčka bych si rád vzal, ano, otevřu kapotu a vezmu mu tady to sedlo, díku. A už tady to, tady ten už se mi, o, tady ten už se mě má prostě už rád. Ano, už se mi tam objevily i ty srdíčka, dokonce na první pokus, já nevím, jak to dělám. A rychlost, nic moc. Život je super. A výskok bych řekl na, tak mezi. No. No, nejsem s ním úplně spokojený. <laughs> nejsem s ním úplně spokojený. Ono to, podle mě to asi nefunguje tak, jak by jako by mělo. A to je to, oh, ale moment, my vyzkoušíme tady ten průsmik, projedeme pod mostem, wow, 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 to je mega, to se mi líbí, to se mi líbí, tyjo, fakt super, dneska fakt super díl, jsem za ní strašně moc rád a hrozně moc se líbil a doufám, že i povedl, doufám, že na to budou, jak říkám, i ty hlasy, ale k tomu se ještě vrátím na začátku, pojďme se teď soustředit tady na koníčka, oh, devět, devět, no, to je takový mezi, to je takový mezi, tyjo, teďka jako byl pomalej, Mamka byla rychlá. 10, 10. No to je jako mezi. Mezi životy má ale dobrý. Jako nevím, úplně do salámu ho posílat asi nebudu. Možná ho dáme jenom... Uh, nevím, možná ho prodáme. Na dostihy to asi nebude. Ale ty wow, tři bloky. Čtyři, uh, tři a půl už nedá. Tři a půl už nedá, že ne? Ne, dal tři. Je takový mezi, no takový nemastný, neslaný. Já si ho uklidím semle, tady mezi ty ostatní, uvidíme, co tady s nima teda uděláme, pokud máte teda nějaký nápad. E, jako já, když ho zabiju, e, tak dostanu z něj kůži. A ta se docela hodí. <laughs> ne, dělám si sranu, dělám si sranu. Vy jste nechtěla, abych je zabil, ty už nemáš sedlo? Jo, máš. Uh, otevřu kapotu, vyjmu motor a jdeme tady odsaď. Když se říkají, že já bych je nezabíjel, no, tak já je jako zabíjet nechci, ale co s nima, no, do, prostě nemůžu je tady, nemůžu je tady do nekonečna skladovat. Ale to se mi líbí tady, to páření těch koní a pak vždycky jsem zvědavý, co z toho vznikne. Takže možná bychom to mohli dělat častěji, tady ještě vyměním, jak jsem říkal, za tu hlínu. Protože ten stone se mi tady úplně nepáčí, ale ten mi takhle, to vypadá jak nějaká fotka, jo nevím, jaká úplně umělecká, ne? Jak to je takhle mezi těma stroma, má tamhle vzadu ten most. Jo, líbí se mi to, strašně moc se mi to líbí. Ten díl se podle mě strašně moc povedl. Řekl jsem tady fakt jako podle mě dost zajímavé věci. Myslím si, že máte o čem přemýšlet. Budu moc rád, když tento díl teda uh, jednak ohodnotíte lajkem. <laughs> budu si to strašně moc vážit. A tím mi dáte i najevo, že byste právě třeba chtěli znát ten můj věk, protože nevím úplně, jaký vy na to máte názor, takže když napíšete komentář, tak budu za to strašně moc rád, prostě nějaký feedback od vás. A pokud tento díl teda nás tak budu jedině moc rád, protože říkám, aspoň se třeba dozvědí o mě ty lidi, s kterými mám víc právě spojený ten věk. A ten věk si teda řekneme v nějakým speciálnějším videu. E, v popisku videa teda ještě, jak jsem říkal, máte e, ještě video na ten PO Box, takže když tak na to mrkněte. Ale já vám pro dnešek děkuji za zdenutí. Doufám, že se vám tady video líbilo. Pokud se vám všechno líbilo, tak dejte ten like, budu za to mega moc rád. A uvidíme se u příštího dílu, kde budeme. No to uvidíme. <laughs> Já už to nebudu prodržovat. Děkuju vám a ahoj.